lidi, já říkám u dalšího. Dneska jsem na jiném YouTube kanálu, bo předtím jsem mi ztratil mobil, takže teď už budu natáčet na tady k tomu mobilu. A pořád platí, abyste mi psali na ten chat, ale už to bude na, už se bude jmenovat ten můj messenger Michal Hradský, což je moje pravé jméno. Když to není. Mám takové upozornění, takže pro ty, kdo by neviděl, co to je za kanál, tak to je pořád hpcrvis. Takže zatím čus.